Hola, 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 železná klinika volá. Velký bojovník někdy padne na dno. Čím větší cíle, tím větší překážky. O tom je třeba zachovat čistou mysl a udělat toto. Musíš ustat ten tlak, vydržet ten útlak. Silu nenech ukrát, i když přijde ten krach. Šlehat do heň jak drah, jet ku předu jak flak. Překonat ten tvůj strach, rozdrtit ho na prach. A běž, běž, rozsekej to a běž, běž. Míř vysoko jak věž, věž. Nenechávej to trát, jinak trefí tě šlak. Teď je kurva tvůj čas, pořádně se nasrat. Bojovníci na hrad, čekám na tvůj návrat. Pochyby jsou ten vrah, víra je ten tvůj brat. Stres, stres, je to pořád. Pres, pres, vyjebaný stres, stres. Zvedat peč, pres, zvedat čest, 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 čest. Válečník, fighter, lídr. Tato společnost potřebuje zodpovědné a silné lídry. Ale pojďme se podívat, co to znamená. Bojovník to dává ze sebe jak láva. Hájí naše práva, slabších se zastává. Zajímá ho ta pravda, lidi nenapadá. Nikoho nenapadá, ke zlým činům zrada. Trénuje, trénuje svoje tělo. Zlepšuje, zlepšuje svoji mysl. Směřuje, směřuje za svým duchem. Nikdy se nesmíří být otrokem. To je jeho vlastnost, je to ta férovost. Je to obětavost, je to ta preciznost. Hledat přes ty lži most.